Pražské vodovody a kanalizace chystají společně s obecním úřadem v Káranem druhý ročník káranského vodovodníka. Akce přinese cyklistické a chodecké soutěže a chybět nebudou ani hry pro děti. Je to akce určená pro širokou veřejnost. Máme připravené několik tras jak cyklo, tak pro pěší. Zároveň odpoledne proběhne zábavní program, který bude zaměřen na dopravní bezpečnost. Pro soutěžící bude připraveno několik tras, které povedou přírodou kolem Káraného. Trasa pro běžce a pěší bude mít přibližně 13 kilometrů. Součástí odpoledne celého dne je i prohlídka úpravny vody v Káraném. Jedná se vůbec o první vodárenské zařízení svého druhu pro zásobování Prahy. Založeno bylo v roce 1914 a připomínkou dob minulých je hlavně jeho impozantní a dnes už tak trochu nelogický komín. Tady vlastně dopravujeme vodu zhruba 100 metrů vysoko, tak vlastně tady jsou i poměrně silné stroje, které teda dodávají tento výškový rozdíl a z prvopočátku minulého století tady vlastně nebyl dostatečný příkon elektrické energie, tak pro pohon těch hlavních čerpadel sloužily parní stroje a k tomu vlastně sloužil komín plus samozřejmě hospodářství, které bylo na pevná paliva. Sportovně charitativní akce Káranský vodovodník proběhne 19. května od 10.30 do 17 hodin. Na prohlídku úpravny vody Káraný je kvůli omezené kapacitě nutná registrace. Přihlašovat se můžete na webových stránkách www.pvk.cz.